dnešní video bude, jak si vyrobit domácí slis. Abych pravdu řekla, myslela jsem si, že tohleto video nikdy ani točit nebudu, protože jsem původní slis absolutně nenáviděla, nesnášela, nechápala jsem, co na to všichni vidí. Ale jakmile teď ten trend trošku upadl, tak jsem si řekla, jo, to zkusit. Teď vám řeknu, co na tohle ten slis budete potřebovat. Klasický stylo, dermatologickou balea, prostor na kontaktní tyčky, nějaké tyčky, jenom dermatologické srdíčko. Prostředku pěnu. A nastříkám ji zhruba takovýhle množství. Společně to promíchám. Přidám pár kapek jaru. Hmotu na slizi znovu pomíchám. A teď stačí už přidat pouze. Teď stačí už přidat jen čtyřky. Já použiju ty hodně červený. A použiju i tady ty svíčka. Znovu všechno promíchám. A teď už přijde na řadu. Tahle to zázračná věc, co jsou kapky na kontaktní tyčky. Zhruba takovýhle množství. Už můžete vidět, jak se hmota začíná odlepovat od stěn. Trošku přidám. Teď je vidět, že ještě hodně lepivý, takže přidám ještě znova roztok na čočky. Tenhle ten slis je dobrý, když ho necháte už třeba den až dva. Potom se vám opravdu všechny ty látky pořádně spojí a potom se s ním dá opravdu krásně hrát, jak jste mohli vidět na začátku videa. Tak. Teď už je takovej celkem fluffy, ale lepí se pořád hodně na ty ruce, což je právě znamení toho, že se to musí všechno sednout a musí se všechny tyhle ty věci jako spojit pořádně. Takže ho ještě hodím jednou do té misky. A ještě trošičku tam přidám. A ještě jedním pořádný kamíčem. Proběhnu na tušku. Tak, teď už je v mnohem lepším stavu. Vidíte, že už jsem na ruce tolik nalepí. A že je slis prakticky hotový. Doufám, že se vám tohle video líbilo.
že jste si ho užili, že jste si taky vyrobili, že jste ho zkusili, jestli vám funguje nebo nefunguje, jestli se vám to povedlo nebo ne. Jestli jsem vás třeba inspirovala k tomu zkoušet si nějaké svoje slzy, jako jsem to zkoušela já. A budu ráda za like nebo za nějaký komentář. A mějte se hezky. Ahoj!